2024. Končíme se tím zahájení dnešního předposlední soutěže. Přichází na řadu finále volných na hudbu Grand Prix Freestyle pro kategorii jezdců do 25 let, které budou posuzovat jméno E, Gabriela Valiánová, Česká republika, jméno H, Thomas Kessler, Německo, jméno C, Maldožata Pauská, Polsko, jméno M, Elizabeth Maxwell, Rakousko, a jméno B, Hans Foster, Švýcarsko. Ladies and gentlemen, welcome back. Here is the final competition of the U25 Tour. It's the FBI Grand Prix Freestyle for U25. And we welcome Mrs. Gabriela Valiánová from the Czech Republic at E. At H, Mr. Thomas Kessler from Germany. At C, Mrs. Małgorzata Pawlowska from Poland. And Mrs. Elisabeth Maxmeyer from Austria. At M, Mr. Hans Foster from Switzerland. At B. Uvízovací dvojící bude dvojící z Rakouska, Lukas Úzbraneš. Dobrý den, milé divačky, milí diváci, přátelé jezdeckého sportu. Zdravíme vás na začátku druhého bloku dnešních závodů po takové kratičké přestávce. Teď přijdou na řadu už opravdu kýry, ta nejoblíbenější trezurní disciplína neboli volné sestavy na hudbu, něco, co připomíná krasobruslení na koni nebo možná gymnastická prostná, můžete si vybrat. Čeká nás soutěž, ve které se nakonec představí jenom dvě dvojice, došlo tedy k ještě jako redukci toho startovního pole na úvod. Je to freestyle úrovně Grand Prix, ale pro jezdce do 25 let, kteří už nicméně se svými koňmi také jsou schopni předvádět úžasné věci. Jako první se představuje rakouský jezdec Lukas Fuchs Beneš s koněm Gogogachetto Chippendale. Gogogachetto je 11-letý oldenburský hřebec po milenium z matky po Rubin Royal.
Lukas Fuchs-Beneš z Rakouska je 23-letý jezdec, který působí ve stájích svojí maminky, drezurní jezdkyni Kristýny Beneš v Gibitzhofu ve městě Baden, jižně od Vídně. A přivezl si tedy z těchto stájí koně Gogokačeto Chippendale, kterému se zatím tady výborně daří, vyhrál už dvě soutěže a dnes se nám tady představuje velice dynamickou volnou sestavou kýrem s výběrem z upravených skladeb populární hudby. Možná to ani není třeba poznat, ale dokonce tam byla jedna ze skladeb Michaela Jacksona. Před měsícem Lukas Fuchs-Beneš startoval na závodech podobné soutěže, podobné úrovně, do 25 let v Šamoríně na Slovensku. Tam skončil v kýru druhý. To byl tedy Lukas Fuchs-Beneš z Rakouska, který sice tedy v mezinárodních podkladech má uvedeno svoje příjmení bez háčku, nicméně na svém vlastním Instagramu ho uvádí pěkně po česky Beneš a nepovedlo se mi jakkoliv zjistit, jak moc tedy má opravdu blízko k českým zjevným českým kořenům. Tohle byla solidní sestava s celkem pěknou technickou úrovní. Dá se předpokládat, že známka, kterou dostane, bude vyšší, než kterou viděl v předchozích dnech, protože v kýru se i díky tomu, že se tam uděluje to hodnocení, které jaksi právě zohledňuje tu uměleckou stránku freestylu, tak ty známky bývají vždy větší, vyšší. A Lukas Fuchs-Beneš tedy se mohl a měl stát favoritem na to vítězství, ale uvidíme, jestli ho ještě přece jenom nedokáže atakovat za maličkou chvilku o něco mladší Australanka Kate Kairosová. Australani tu a tam jezdí do Olomouce na drezurní závody, není to úplně výjimka, že se tady objevili letos dokonce ve dvou. Jinak těch hostů exotických i v minulých letech zase bylo také dost. Tuším, že v loňském roce třeba jeden jezdec, který reprezentuje Thajsko. Ale letos ta australská účast souvisí třeba právě u Kate Kairosové, kterou za maličkou chvíli uvidíme,
s tím reálným cílem dostat se do australské nominace na olympijské hry. 70 a čtvrt bodů, ano, je to tak. To je za techniku 66,5 bodů, za uměleckou stránku 74 bodů. A Lukas Fuchs-Beneš, Gogo Kačeto, Chippendale tedy atakuje první příčku. A ještě jednou fragmenty z jeho jízdy, které si vybral opravdu dobře hudební doprovod, vystihoval i celkový takový charakter svého koně, který není nějaký úplný lyrik drobný, ale spíš opravdu energický kůň. Nakonec hřebec, ale hřebec je i kuň chemistry, se kterým za maličkou chvilku nastoupí Kate Kerosová z Austrálie, tak uvidíme její volbu. A začínám přece jenom poněkud takovou zasněnější hudbou. Chemistry je 12-letý hřebec nizozemského teplokrevníka KVPN po hřebci Connoisseur. Kairosová ho získala od Novozelanděna Johna Thompsona, který s ním jezdil až do roku 2022, včetně účastí na mistrovství světa v Herningu. V loňském roce Kairosová vyhrála australský šampionát mládeže a díky tomu se právě dostala do hledáčku sestavovatelů australské reprezentace.
Pěkná piafám. Samozřejmě v Kýru podobná chyba není až tak závažná jako v předepsaných sestavách, kde se přesně projeví v tom místě, kde k té chybě došlo. Zatímco v tomhle případě se vlastně nehodnotí ty jednotlivé cviky, pokud se předvede ten samý cvik někde jinde v pořádku. Tak ta srážka se taková neprojeví, ale i tak se asi šance Kairosové na vítězství o kousek zmenšili, protože rozhodčím se zdá, že ta klusová část celého Kýru, že v nich zas takový dojem nezanechala. Teď Kairosová nás vzala za Alenkou do říše divů s hudbou Dannyho Elfmana z filmu. Ze začátku ta jízda byla i pohledem rozhodčích úspěšná, ale pak ta známka skutečně trochu klesla, když se objevilo, nebo když se začaly započítávat ty známky za tu klusovou. Klusový úsek, který navíc byl tedy opravdu hodně dlouhý, sice obsahoval zajímavé piafy, některé včetně těch piruet v piafách, ale tam přišla podle všeho ve srovnání s Rakušanem o nějaké dva bodíky. Kairosová má za sebou velice zajímavé turné, vlastně po tom úspěchu na mistrovství Austrálie mládeže její trenér, nebo takhle, on jí to doporučil trenér Benetkon mnohem dřív, ale řekla si, že tedy nastal čas, že by to mohla udělat, a vyrazila na doporučený pobyt na Floridu ve Wellingtonu, kde se ubytovala u slavného australského parkourového jezdce Bena Meredita a absolvovala tam spoustu závodů od ledna do března, ale nejenom, že ona je absolvovala, ale ona si tam připsala 25 vítězství. To je neuvěřitelná úspěšnost. Dokonce tam startovala při svém prvním poháru národů, tedy kategorie do 25 let, ale byl to tedy pro ní velký zážitek a úspěšný zážitek. Z Wellingtonu vlastně dorazila do Olomouce a tady si připsala zatím dvě druhá místa, no a teď to pravděpodobně bude další druhé místo, když ještě stále čekáme na potvrzení známky pro dvojici Kate Kairosová a Chemistry. Kairosová se svojí maminkou Heather vlastní stáhy, nebo možná spíš vlastně takovou inseminační stanici KJK Equestrian. Svoje hřebce mají v Gold Coastu, ale sami bydlí na předměstí Adelaide, i když teď tedy Kate je na tom nejprve americkém a později evropském turné. Současnou trenérkou je Jenny Kirkyová.
No a my máme potvrzenou známku a pozor, je to přece jenom nakonec jinak. 66,6 za techniku a 74,36 za uměleckou hodnotu. A Kate Kyrosová vítězí v tomhle kýru. Dva rozhodčí, Gabriela Valeriánová a Thomas Kessler z Německa, ji zařadili na druhé místo, ale další tři rozhodčí to postavili obráceně a především Rakušanka. To je možná překvapivé, protože Krajanka Lukase, Elizabeth Maxová Toiderová, tam mezi nimi nechala 2 body rozdíl, nebo 2% rozdíl. 2% rozdíl byl i u švýcarského rozhodčího. A Australanka tedy se stává další vítězkou těchto závodů CDI v Olomouci. Takže po kanadské hymně, která zněla na počest kanadského vítěze při vyhlášení, které proběhlo trošku skrytě ve stanu pro zvláštní hosty. Důvodem byly obavy z toho, že se opravdu nad Olomoucí spustí bouřka, tak radši vyzvali pořadatelé, účastníky té předchozí soutěže, aby rychle odvedli svoje koně do stájí a pak se vrátili už bez koní, jenom právě na takový kratší ceremoniál ve VIP sektoru. Tak k tomu zněla kanadská hymna, teď sice bude také takový trošku stručnější ceremoniál, protože pouze pro 2 jezdce a 2 jejich koně, ale zazní další exotická hymna, ta australská, pro Kate Kyrosovou a Chemistry.
Takže Kate Kairosová s koněm Chemistry se stává vítězkou tohoto sice krátkého, ale docela nečekaně napínavého a jednoho z nejtěsnějších závodů, které jsme tu vlastně zatím mohli sledovat. Vždyť ty dvě nejlepší sestavy dělilo pouhých 23%. Takže australská hymna pro Kate Kairosovou a Chemistry. Gratulace vítězce vlastně finálové soutěže kategorie do 25 let, ve které nakonec se tedy během těch tří dnů představilo poměrně málo závodníků. Nicméně Lukas Fuchs-Beneš, ten tady nechyběl a jeho kůň teď trošku vylekal dekorující a vlastním tělem je vyhnal z obdélníku, tak mají a účastníci spoustu prostoru pro čestné kolo pro vítěze. A my máme chvilku prostoru pro to, abychom vám řekli, že ta poslední dnešní soutěž, tedy ta napjatě očekávaná freestyle sestava úrovně Grand Prix, započítávaná do světového poháru, tak ta začne v 16:15, tedy za necelých 20 minut. Just as you are, you are the one.